Dobrý den. Hledáte dům do 3 kilometrů od centra města a v dosahu MHD? Hledáte dům s větším pozemkem, kde budete s vašimi dětmi v bezpečí a který splní vaše i nejtajnější přání? Tak jste ho právě našli. Je v Rosicích, rovnou za úřadem městského obvodu a má pozemek téměř 2800 metrů. Chcete vědět více? Tak pojďte dál. Tento nenápadný dům totiž v sobě skrývá 250 metrů obytné plochy, kde najdete mimo jiné 6 samostatných pokojů, 3 balkony, 2 terasy. Dům je navíc kompletně podsklepen a celkem má 3 toalety, 2 koupelny a 2 kuchyně. Dobrý den, vítejte v domě, který přestože byl postaven již v roce 1980, je velmi ekonomický, ekologický a hlavně nadčasový. Pojďte se podívat. Dům vás přivítá okrasnou zahradou s příjemným vchodem. Již samotný vstup do domu je velmi netradiční. Vstupujete rovnou do prostorné haly. Tato centrální část s originálním schodištěm a terasou je doslova srdcem domu. Veškeré dřevěné doplňky jsou voskované a ručně vyrobené místním truhlářem. Odtud jde vstoupit do všech pokojů v přízemí. Tak třeba tento pokoj. Zde jsou udržované parkety, velká lodžie a možnost vybudování krbových kamen. Ale to je jen začátek. Tento pokoj je velmi slunečný s výhledem do zahrady. A tento pokoj má pro změnu výhled přímo na branku. Přízemí je doplněno šatnou, toaletou a samozřejmě kuchyní spojenou s jídelnou. Kuchyň si však zaslouží nový kabát. Zde vidíte současné rozložení domu. Pokud se rozhodnete pro rekonstrukci, dovoluji si vám nabídnout i možnost bezproblémové změny dispozice. Zde je například jedna z možností, anebo doporučuji třeba jen tuto malou, ale zajímavou změnu. Nyní se pojďme podívat do prvního patra. Zde najdete tento velký pokoj, který má terasu se skvělým výhledem. Také zde najdete 3 menší pokoje, které lze využít jako dětský pokojík, nebo případně šatnu, nebo kuchyňku. Podkroví doplňuje velká koupelna se samostatnou toaletou a vchod na půdu, kde je další možnost využití. A toto je koupelna ve sklepě. Zde je mimo garáže několik místností, které můžete využít k mnoha možnostem. Třeba i k bydlení. V létě je zde velmi příjemný chládek. To je zhruba vše k interiéru domu. Jak se říká, ještě nejlepší nakonec. Teď právě stojíme na terase, kde se v létě dá grilovat a podívejte se na tu úžasnou zahradu za mnou. Dokáže vám splnit svou velikostí všechna vaše přání. Od bazénu až třeba pro chov oveček. V této době jistě více než jindy oceníte toto místo. V této zahradě je založen trvale udržitelný systém vyvýšených záhonů pro snadnou údržbu a pěstování zeleniny způsobem permakultury. Tedy je zde možné celoroční samozásobování potravinami pro celou rodinu. Již nyní 18 záhonů nabízí spoustu vitaminů a dobrot. Tady jsou například záhony s ostruženami, malinami, najdete tu i borůvky, jahody, angrešt a spoustu bylinek. Samozřejmě je zde i funkční skleník, perfektní sklep, a víc jak 20 ovocných stromů, včetně ořešáků a mladých exotických stromků. A v neposlední řadě je zde i zázemí pro chov domácích zvířat a vlastní čerstvě vyčištěná studna se zbrusunovým čerpadlem a spoustou vody, která naplní třeba i obří bazén, pokud je to váš sen. Co říci na závěr? Snad jen, že dům je velmi pohodlný a naprosto bezpečný. Je zde alternativní topení
a tepelné vlastnosti domu jsou na velmi dobré úrovni. Líbí se vám tento dům? Tak přijďte na prohlídku. Přijďte se podívat, kde můžete bydlet.